Čau, vítejte u hororové hry Land of Pain od Alessandra Guza a jdeme na to. Kdo už to viděl nějak tu demo verzi, nevím, jak se to bude odvíjet teďkon, tak je možný, že nějakou tu část budete znát. Kdo to neviděl, tak to uvidíte poprvé. OK. Takže to začíná úplně stejně, takže si projdeme ten úsek od začátku. Takže možná na začátek nebude žádné velké překvapení. Já si nebudu vřískat, když budu vědět, co se bude dít teda. Já jsem si to pamatuju. Jak to má úžasnou fakt grafiku a je to výborně zpracovaný, úplně ty detaily, jo. To fakt jako nemá chybu. Teďko bude hrozně pěkný výlet. Ne, já vám to nebudu všechno prosazovat. Nehrál jsem to celý, říkám, hrál jsem, řeknu vám přesně do jakého úseku jsem to hrál a od té doby už fakt nevím, jak se to bude dál vyvíjet. Tady je hrozně pěkný výlet. To je poslední, co vám řeknu. Úplně epický. To je nějaký kryt, tyjo, válečnej. A to je pravda, hele, ten jsem jako popravdě v té demo verzi nějak jako minul. To si jako nevšim, nevím, jestli tam byl. Jak to má pěkný hudební doprovod, grafika je úžasná a já věřím, že tahle hra bude bomba. Protože ta demo verze mě samozřejmě bavila a proto jsem jako kontaktoval toho vývojáře. Jestli bych nemohl dostat plnou hru. Ach jo, takže po 2 hodinách jsem dorazil do těch lesů. Dobrý vzduch, blablabla. Všimáme do tu přírodu a vrací se do té chatky. OK, tak půjdeme tady zkrátku, nepůjdeme po cestě. To je taky trošku jiný. Já ani nevím, dojdeme prostě k té chatě. A jo, tady je studna, to vím. Mám pocit, nebo dřevo teda. OK. Tak. Někde tady je ta chaloupka. Pocit, že doleva. To bych kecal. Jo, dobrý save. Doufám, že vás to bude bavit jako mě, protože já jsem se na tuhle hru hrozně těšil. A bude to zase po delší době nějaká hororová série. Už nemůže, musí odpočívat. Čekám, aby tady jako dodejchal. Jo, dobrý. Lak, nějaký menší. OK. Taková zkrátka menší. Nechtěl bych se tady táhnout s kuframa. OK, už se blížíme k jezeru. OK, dáme ta chaloupka. Jdeme k chaloupce, ale jak fakt vidíte, jako ta grafika je fakt úžasná. Ach,
Chaloupko, otevři se. OK. Ohniště zapálíme. Tak, super. A jo, dobrý, jdem nabrat vodu. Tak. Prostě ta voda, jo. Háčko. Já musím najít čistou vodu, takže... Já nejdřív musím vyčistit, jako jak? Aha. Takže tady někde musí být studna. Už to nepamatuju přesně. Okej, to ne. Jo, musím jít tamhle asi. Nemůžu jít, okej. Tyjo, tak... Ta studna musí být tady někde teda. Už si to fakt nepamatuju. Není to ta studna. Mám pocit, že tady je totiž nějaká studna. Kde musím tu vodu vzít? To je tak jediné, co si možná pamatuju. Okej, ze záchoda. Ty jsi sebral nějaký ty prášky na to čištění té vody, nebo co to je, ne? Jak by to mělo fungovat? Že já fakt nevím teda. Zkusíme jít tady po cestě, doufám, že najdeme nějakou jako studánku. Protože já mám pocit, že tady byla nějaká studánka, ale kecal bych. Co jaký ruiny? OK, to je ono, to je ono. Nice, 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 nice. Nice, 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 nice. Že se vracíme. Ještě ta koula. Chápete takovouhle obrovskou kuličku? Tak, jako jsme se objevili v kleci. A to ještě pořád znám. Musíme najít kámen nějaký, nebo co to je, nějakou tu věc. Jako už to není taková fakt pěkná grafika, jako ne, už to není nic taková útulná grafika, nebo... Gate. Kámen. Jako grafika je to pořád super, ale... To není tak přítulné, to počasí. Jsem úplně někde jinde, jo. Zavření zevnitř, OK.
Jak se rázem z krásné krajinky stane úplně jakýhle hnusný počasí. Ok, běžíme, běžíme. Ale pravda, že už si to jako moc nepamatuju. Počívej. Dobrý. Tak. A nikde nic. Počívej. Je ta chaloupka. OK, svítí se tam. Třeba rozsvítit. Ještě ty zvuky jsou fakt creepy. Telefon je hluchý, OK. Zase na to půjdu, to vím. Problém je, že už si fakt nepamatuju jak. Se tam blokuje dveře, jak se podíváme tady. OK, takže se nedá nic dělat a musíme jít dál. Já mám pocit, že se proto pak musím nějak vracet do tamtoho baráku, že něco musím najít. Vracím se doufám jinou cestou, než jsem přišel. Nedal bych tady ušel kilometry a pak se vracel. A tady je chalupka. Další. A v ní nic není, tam nemá ani vchod. Má. Všechno je zavřený. Tady se fakt asi bojí zlodějů. Ano, tam něco bylo. To jsem se nějak extra nalek. Ale něco tam bylo. To je jako další barák. Jak říkám, tady jsem ještě byl. No jo, jak jsem dostat? Takže jdeme dál. Safe. Jsou nějaký ruiny, já mám pocit, že tam něco bylo předtím. Ale nejsem si jistý. Tak ne. Jak říkám, nejsem si jistý. OK. Žebřík, tady je správný žebřík. To je super.
nic jiného, nějaká jako weapon nebo tak. Tady mám pocit, se nedostaneme zatím. Takže se vracíme 20 km zpátky. A jsme dali spravený žebřík na to místo, aby jsme se dostali na tu půdu. Ježiš, já jsem se teď koncentroval, jak tady nějaký kukačky nebo co to je. Alarm od auta. Rychle načerpej energii. To si ještě jako trošku pamatuju, že jsem se musel vracet hodně zpátky do toho baráku. What? Tady ty ruiny, nevím, jestli jsem koukal do nich. Jsou jiný zas, ne? Mám pocit. Tady to ještě není ono. Tamhle, to je ten správný baráček. OK. Já to říkal. Mrtvola tady je. Všechno je zavřený, všechny dveře. Tak. Já jsem se teď zůstal lék. Ježiši. Já to jsem úplně zapomněl. A klíč nějaký. Tak se podíváme odkud. Nahoru ještě. Od někud má klíč. A mám pocit, že to bude od tamtý chatky. Se vracíme. Přemýšlím, že bych zkontroloval tu díru, odkud vyletěl, ale... Aha, asi bych tam neměl chodit. Když je od tamtud vyletěl chlápek nohama napřed, tak... To asi nebude to místo, kam by člověk měl chodit. Když se vracíme tam té chaloupky, máme klíč, víceméně by měl být od těch dveří té chaloupky. Což jsem si jako dal logicky dohromady a... Uvidíme teda. Co to bylo do háje? Hej, já už jsem tady to fakt jako zapomněl. To není dobrý. Sakra. Ne, to nebude o tady tý chaloupky, podle mýho. To bude o tam těch dveří. To bude o tam těch dveří. Tak
To jsou úplně hnusný zvuky. OK. To od toho. Tak tady končila demo verze. A tady už pak jako nevím. Co se bude dít. Protože jak říkám dál, už jsem to nehrál. Resave. Kdybych chtěl jako klíč otevřít. Aha, je to super, je to zavřený. Hej, ty zvuky jsou hrozný. Fkem zasínám, super. Jak se dostanu? Jo, aha, tady jsou klíče, super. Takže tady logicky bude klíč od tady toho. To říkám. Oh shit, oh shit. Co to je tady, tyjo? To nevypadá dobře. Tady jsem přišel. Nebo ne. Tady něco vraždí. Já nevím co. A nevím koho ani. Nějaký pokusy nebo rozsvítíme lampu. Nefunguje. Super. Tak se dostanu do toho velkého prostranství zase. No tady tudy. Když vlezu do vody. Vyplav nahoru. Jsou nějaký schody, jak to vede dolů, já nevím. Vyplav nahoru. Ale mě to musí nějak vypustit. Ty pokusy. Oh my god. What? Co se vrátil úplně zbytečně asi. Taky že jo. Zkusím vymyslet jako co tam
jako udělat. Taky nějaký trepky tady, ty jsou. Podle mě to jak musím odčerpat tu vodu, jo, jako si myslím. Takže něco v bazénu, super. Shit! Tak to asi nebyl dobrý skok jako. Zrovna toho bazénu skákat nebudu už znova. To byla nějaká varicí vole nebo co? Plave dolů? Plavu dolů? Jsem na dně. Sakra! Tak ne, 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 tady musí být jiný řešení. Musím řešit, co tam píšou. Vodu musí nějak jako snížit. To byla taková hloubka. A jo. Sakra. Do toho. Já prostě musím snížit tu hladinu té vody. Ale nevím jak. A to fakt nevím, teda. Sakryš. Stajte jako páčka. Tak nevím, teda. Nejvtipnější je, že se ani nemůžu podívat na to, jak to někdo udělal, protože v tu dobu, co to natáčím, tu hru. Čím se teda otočit potřebuji najít. Tak v tu dobu, co natáčím tuhle hru, teďko. Tak ta hra ještě oficiálně nevyšla, takže super. Jako je prostě zakázaný vydávání. Do určitého datumu
že jestli na to nepřijdu sám, tak... mám smůlu. Přijdu na nějakou pipu, kterou to prostě můžu otočit, já nevím, no jako. Chci to něčím uvolnit, ale já nemám žádný nářadí, nic prostě. A nevím, kde to mám fakt jako najít. Nějaká nápovědnička by se hodila. Takže to musím udělat vyřazovacím způsobem prostě. Já už jsem fakt zoufalej. Tady nic není, tady nic není, jsem slepej, tady z té hromady nic nemůžu zjít, tady z té hromady nic nemůžu zjít. Tady z té hromady nic nemůžu vzít, tady nemůžu nic vzít, tady nemůžu nic vzít. Tady to nefunguje. Tady potřebuji něco, něčím to povolit, nemám nic na to, absolutně. OK. Jdeme do té velké místnosti. Co tady je na konci? Taká tráva. No jasně, až se to uvolní ta voda, tak tam prostě bude cesta dolů. Ale teďko jako musím nějak vyřešit. Nějak jako... jak nějak jako pokročit víc. Bodavý kladivo, super. Tak fajn, jak se vracíme. Doufám, že tam najdu něco fakt jako užitečného. Jak to nejde vzít? Ok, já jsem... olej! Ježiš! Tak už vím. Ach jo. Jsem rád, že jsem jako na to přišel. Olej tam naliju na to kolo, tím to uvolním, kde je to kolo. Se trošku pohneme. OK, kolo. Vypouští se voda, super. Fuck. Ah! Co
je nějaký mixer mega. No asi není dobrý. No to je, co to je, sakra? To je nějaký dveře? A studi. Zkusím brát všechno, co půjde moc vzít, jo. Ježiši. Hej, tady stoupá hladina. Sakra! Sakra! A do háje. Do háje, nevím kam plavu. Nevím kam plavu. Plavu s proudem. Jak to? Ne, se nechci utopit. No tak to je v háji. OK. Mám asi chvilku na to, abych otevřel nějaký dveře. Nevím kde, ale. Hej, ty to nejsou. Tady jsem přišel. Rychle. Sakra, kde jsou nějaký dveře? Co to je? Tak to je v háji. Jsem skoro nahoře, proč to jde otevřít? Otevři se! Jsem dead. Podle mě se musím vrátit. Tou cestou. Musíme. OK. Fajn. Podle mýho topáči to je úplně něco jiného. Aha, tady teče voda. Já zkusím ještě tady to nějak prozkoumat. Musím se vrátit a otevřít něco nahoře, nějaký ty dveře tím páčilem. Ale fakt jako nevím. Fakt jako netuším. Jsem vyšel ven. Wow. Co to je za jída chaloupka, nebo co to je?
Tak, tady bych dnešní čas ukončil. Díky moc, že jste do... že jste dorazili. Díky moc, že jste se dívali a... uvidíme se v další části. Doufám, že vás to bavilo. Je to fakt napínavý a ten příběh je zajímavý, že... zjistíme, co se tady snad děje. A to bude opravdu všechno. Díky a zatím čau.